Tady tu akci pořádáme společně s místní akční skupinou Podchlumní, kterou tímto vítám. Předám jim slovo, jenom řeknu teda, aby bylo jasno, o které střední školy se jedná, tak je to Zemědělská akademie na gymnáziu v Hořicích, střední škola Řemesel, střední průmyslová škola Kamenická a Hořické gymnázium. Jsme rádi, že se tady můžeme dnes zúčastnit tu spolupráci středních a základních škol takovýmto způsobem provázet a věříme tomu, že toto je taková první vaštovka, která pomůže tomu, aby absolventi středních škol zůstávali v našem kraji, v našem území a aby podporovali tu vzdělanost a odbornost, aby nám neodcházeli a tím vlastně napomáhali i rozvoji našeho města pro budoucnost. Zemědělská akademie a Gymnázium Hořice vám nabízí širokou škálu studijních oborů. Na naše státní 8. gymnázium se můžete přihlásit jak z 5., tak i teď z 9. třídy. Dále můžete u nás studovat obor sociální činnost nebo obor agropodnikání. Kromě těchto maturitních oborů můžete u nás studovat i obory učební, a to na odloučeném pracovišti v Lázních v Bělohradě, kde můžete studovat obor zemědělec farmář, opravář zemědělských strojů, obravič kovů anebo zdravotní obor ošetřovatel. Rádi bychom vás pozvali na Dny otevřených dveří, které se konají již na konci listopadu, a to konkrétně 29. listopadu a 30. listopadu. Více informací se dozvíte na našich webových stránkách www.zemědělskaakademie.cz. Průmyslová škola Kamenická a sochařská nabízí 4 maturitní obory. Jsou to geotechnika, sochařství, malba a restaurátorství. Více informací o nás naleznete na stránkách www.spsks.cz. Připravujeme přípravné kurzy malby pro malbu a restaurátorství, které budou od 31. října, a nově připravujeme kroužek geologie pro žáky 7. až 9. tříd a start bude 21. října. Dobrý den, já bych vám chtěl představit střední školu Řemesel a základní školu Hořice. Pro žáky 9. tříd nabízíme obory brašnářská a sedlářská výroba, čalovnické práce, malířské a natěračské práce, zemědělské práce, pečovatelské služby a dvouletý obor praktická škola dvouletá. Veškeré obory, které nabízíme, tak jsou ukončené závěrečnou zkouškou s výučním listem. Jsou to obory tříleté. Naše škola nabízí i internát a školní jídelnu. Na naší škole jsou všechny třídy vybaveny interaktivními tabulemi. Obory zednické, malířské a zemědělské práce jsou stipendovány Královéhradeckým krajem. Veškeré informace najdete na www.luhorice.cz. Proč by někdo chtěl přijít na naši školu, nebo měl chtít přijít? No tak možná kvůli tomu malému kolektivu. Získá mnoho dalších přátel. Je to o velký meziročníkový spolupráci a provázanosti a ten kolektiv je takový smelenější. To je pravda. A taky se může rozvíjet sám sebe. Mě, třeba na expedici, že jo, když bude dělat to, co ho baví. Má nebo tam i hodně příležitostí během školy. No. Jo. A taky, když si vymyslí třeba nějaký projekt, nebo že chce něco dělat, tak v tom ho taky ta škola podpoří. Jo, je tam taky určitě ten individuální přístup k takovýmhle záležitostem. A i mezi učiteli máš kamarády. Jo, nebo aspoň ten přátelský vztah tam je vždycky. Když jste každý rok na adapťák, i na lyžák a na expedici. Pojede za školní docházku u nás, pokud nebude opakovat ročník, tak pojede 3x na lyžák, 3x na expedici a 4x na lyžák. A to se vyplatí. Už se zeptej. No a z jakýže jsme školy? Z Hořického gymnázia.